Čus lidi, tady Caesar Games, já vás vítám u dalšího videa. No a dneska tady mám zase takový pásík, no. Prosím vás, nekoukejte zase na ty dny, já už to mám dlouho, akorát nechtěla jsem dělat ten unboxing, jsem nějak alína dneska. Takže tak. Tak jo, máme tady první jakáčko, ok. Hej. Náhodou tier 5 je docela v pohodě, jako. Já to tady jenom rychle proklejmuju, nice, kredity. Určitě to znáte, můžete klidně přeskočit část, mě je to jedno. Určitě vás spíš zajímá ten opening. Takže tak. Takže jo, tady je něco. Oh, nice. To je nechci ještě, ale. Okay, díky, díky. Hej, a nebo se můžete kouknout na to, jak mi stoupají ty kreditky. To je taky hezký pohled. Ups, trochu jsem... Tak. Tady. A, nice. Rychle to proklikáme. Už máme tohle. Nice, tady máme další kreditky. Už máme 528 kreditů, nice. Máme ještě dvě bedny v záloze, jednu mi poslali ty, tvůrci Copska, prej kvůli nějakému bugu, že mi to dávají. A pak ještě jsem si jednu claimla ještě z toho pásu, takže... Tak. Jo, nice. Je to, lidi, fakt vás nechci zdržovat s tím openingem, fakt to můžete přeskočit, ale koukne se na to. Nice, pereversátka, ok. Takhle kredity, nice. Už mám 828 kreditů. A to jsme teprve na 20, nice tier 3 a nějaký emblem, docela špatný. Ten revolver je pěkný, ten cyklej, ekvipnu. Jako pardon, ale jako nejvíc špatné, jako. Jako. První na vektora, to si taky ekvipnu, proč ne. Bedna. Deagle, ne. Nebo mám tady pak ještě ty kredity, jo, ale je tady Deagle. Já vám asi budu dávat i to. Nějaký ty věci. První premiumka, nice. Pardon, že jsem teď chvilku namluvila a blablabla, ale... Moje kočka tady divně dýchá. Nice. Wow, kámo, to je jakou raketu kreditu mám. No, a poslední. Ok, dvakrát kredit asi. Ne, jednou kredit asi, něco krát baglo. Premiumka a... Uratio. Ne. Díky. Fuj. Sice mám teď a bude celá nice. 11 čestek tady máme. Tak si jdem otevřít ty standardky. Ty vogo, nice. To nevypadá úplně blbě, když se nakouknete. Tady máme co? Kámo, kdo by tohle to chtěl, mi řekni. Jako další. Máme... OK, next Gčko, to máme vůbec není špatný. Hop. To mi taky řekni, kdyby to jako chtěl nosit. Tohle to jako. A poslední. Ta-ta-ra. OK, to už chci nosit. To promiň, ale... Jo. Teďka tu jednu tier 3 tady máme. Na hákáčko Sandstorm. OK.
kek vypnu, když nemám nic, nebo asi mám něco, ale nemám, nevím co, hele. Pojď si kouknem. Dobrý, equipneme, jo, equipneme. Pak tady máme další tier 4. Ne. Díky, ale ne. Wow, to se asi equipnu, i když to není úplně nejhezčí. A pak tady máme dvě premiumky, co se podne určitě zase těšit. Zase je na nic, nějaká věc určitě. Ty premiumky, že s tím vypadne něco špatného. Tohle není úplně špatný. Tak všechno už máme. Jo. Tak jo, můžeme si to jít equipnout. Tak jo. Takže tohle co? Ne, spíš si necháme si icicles daný. Pak máme na XDčko. Zauka, to si radši equipnu tohleto. Na Deagle, to samozřejmě si nechám, a ten je až moc hezký. Jež mě se to neprohlídlo. No nic, to je jedno. Taky na pedeversátku. To mám pak ještě ten do ten bolet, ale ten coil je lepší určitě. Wow, trochu se to laguje. Na AKčko zase taky bolet, se spíš se napletu. Yep. Yep. Na to máme. Taky bolet, ne? Ne, tohle, ale tohle je hezčí určitě. Se nechám. Yep. Tak můžeme jít rovnou na shotguny. Takže na tuhle základní. Zase bolet, tak to vás úplně nezajímá asi. Myslím. Pak tady máme tohle, ale to je tajta. Takže tak. Ježíš gamer, neotravuj. Tak jo, a pak máme už jenom Asnipu. Což jako ten jungle není úplně nejlepší, takže jako... Dobré. Jo, to je tohle. Ano, tak teď se radši nechám ten jungle. Nice. Tak jo. Hele lidi, pro tady to video by to bylo asi všechno a čus!